nebyl normál, takže jsem nejen moc rychle. Bylo vedle té oktavky? Ano. Dobrá tu mě nemá. Akorát ono stojí trošku u toho pruhu, takže to nebude úplně mezi. Takže moc. No, mezi bude oktavka, mezera a vybrat. No takhle, takže jo. Lepší? No, to bylo lepší, ale tam chodí očima. No, je to taky, no. Jeden podpis vedle mě, jo? Tady. Takže si to ti napíšu, v kolik to máš, jo? V to pondělí. V pondělí, ano. A bude to dopoledne spíš, nebo? Dopoledne to bude. Testy budou buď na půl osmu nebo na půl deva, to záleží, jak tam bude, jo? A to bude hnedka potom? Napíšeš testy, když napíšeš testy, jasně, jdeš jezdit. Jo. Když napíšeš testy, za minutu jdeš domů. Jo? Jo? Jo. A na půl testy. No jasně. Když testy jdeš na autu, půl nejde. Tak oni nejsou nějak jiné než od auta, ne? Jsou stejné. No tak to. By mohlo být v pohodě.